Ahoj, jsem Lukáš a vítám vás opět na kanále Cestuj klasikou. Jak náhodová fotka napověděla, ano přátelé, objevil jsem pro vás další poklad. To, co je za mnou, já jsem ještě naživo neviděl a vy se můžete těšit. Už jsem to avizoval před pár dny ve vlogísku z cest. A dnes se, přátelé, podíváme na Škodu 105S modelového roku 1980, která má mít ke dnešku najeto necelé 2000 km. Ano, ještě jednou, 2000 km a prosím, necelé. Ke všemu, to vozidlo, co si za chviličku ukážeme, je na prodej. Pokud už teď začínáte panikařit, aby vám neuteklo, tak se běžte podívat do popisku, je tam kontakt na pana majitele, se kterým to všechno můžete probrat. A kdybyste chtěli, tak i já vám dokážu pomoct třeba s tím dostat to vozidlo, které za chvilku uvidíte z místa, kde se právě teď nachází, což jsou střední Čechy, třeba do vaší garáže a v tom případě kontakt i na mě je v popisku. Teď se ale pohodlně usaďte, jdem se na to podívat. Než se podíváme pod tyhle ty deky, tak já vedle sebe vítám majitele tohohle vozu. Opět je to gentleman, který nechce být obrazně řečeno v televizi, takže ho jenom dneska uslyšíte. Dobrý den, já vás zdravím. Taky zdravím, dobrý den. A rovnou vás poprosím, jestli nám takhle do záběru prozradíte, jak vlastně se k vám dostal tenhle vůz, který za krátký okamžik si odplachtujeme. Já teda předběhnu a naznačím, my jsme spolu v komunikaci už několik týdnů, možná bych řekl měsíců. Diváci tady uvidí v prostřizích pár nějakých záběrů, které jsme si naposílali za tu dobu, co spolu komunikujeme, o tom, že se dneska potkáme a ukážeme tohleto vozidlo světu. A pamatuju si, že jste povídal, že to je stroj, který si zakoupil váš pan otec, jestli to říkám správně? No, rodina, spíš matka, protože... To je ta dáma v technickém průkaze, předpokládám. Ano. A jak jsem prozradil už v úvodu videa, tak ten stroj má mít najeto necelé 2000 km. Jak je možné, že od roku 1980 do roku 2021 ten vůz má najeto fakticky nic? Je to tím, že vy jste měli v rodině těch vozidel víc? No, neměli jsme, měli jsme jednu garáž a u nás slovo motorismus bylo zapovězený. V podstatě auto celou tu dobu stálo v garáži a otec měl dokonce člověka, který jezdil s tím na technickou a to vozidlo v podstatě nikam nejezdilo, protože ani nebylo potřeba. Jo. Otec ho měl pro případ, kdyby třeba bylo potřeba jít k lékaři nebo jako takový záložní stroj. A podobně. Já už v té době už jsem byl mimo domov, takže nebyl důvod, aby jsme jako rodina někam cestovali, protože jsme si ty cesty užili jako děti s Moskvičem. Jo. No a prostě je to jednoduché. Auto stalo v garáži, tak se s ním nejezdilo. No. A abych dopověděl důležitou věc a všechny věci, které jako dneska to auto se používá jako k cestování nebo doprava do zaměstnání, na nákupy a podobně. A to naši v té době samozřejmě měli jako dochozí chůzy, takže chodilo se pěšky nakupovat, chodilo se do zaměstnání pěšky. A dokonce... Takže to bylo takový, že vám do toho, skočím, takže to byl takový pohotovostní stroj, můžeme říct, pro stříčka příhodu? Tak. A dokonce i na chatu, která byla pár kilometrů, se chodilo pěšky nebo jezdilo na kole. Jo. Možná otec, když potřeboval nějaký hřebíky na chatu, tak si je vzal do kufru a odvěz se tam, ale normálně... Jako aby to neopotřebil, jasně. No, jinak to auto, jako to údajně ani nezmoklo, jo, a bylo v garáži celý ty leta. A vzhledem tomu, že matka, který je dneska 92 let, tak přenechala garáž svý kamarádce a přišli jsme o garáž, tím pádem zůstalo auto a začal jsem řešit ty příjemné starosti, které kolem toho jsou spojené. No. Jo, takže... já teda předběhnu a prozradím, že vy jste podniknul přeregistraci toho vozu z vaší matky, která je v pokročilém věku, abyste to celé zjednodušil, takže psáno to teďka na vás a při té příležitosti vy jste platil i ekologickou daň. Ano. Já vás možná poprosím, jestli třeba začneme tím, že sundáme tu první deku z toho vozu a budeme pak pokračovat v povídání, ale ať už... No to možná sjede všechno, protože... Ohoho. No přátelé, tak tolik k prvnímu pohledu. Už to máte teda převedený na sebe. Na sebe. A taky prozradím, že vy jste na tom voze v rámci toho stěhování, tak jste na tom nechal realizovat nějaký provozní servis.
To znamená, že v tuhle chvíli to má platnou technickou. Ano. Nechal jste, co si pamatuju, naše vyprávění, měnit náplně a nějaké seřizování takovéhle věci. Motor se vyplachoval, že jo, nějaký nádrž se vypláchla, ty věci a ty úkony, které jsou potřeba, aby to prošlo tou technickou, aby vůbec se to, aby to tam vůbec jelo z toho plaťáku, že jo, na plaťáku. Jasný. Takže teďka aktuální stav je plnohodnotně provozu schopné a zprovozněné a připravené do civilního provozu. No, přátelé, vy se zatím kochejte záběry. Prozradím vám, že my se s tím vozem vyjedeme s ním minimálně na sluníčko, abyste se mohli pokochat pořádně. Vy sám jste s tímhle strojem, vlastně vy jste povídal, že jste s tím jel až teďko vlastně v rámci těch převodů? Tak. V podstatě to jelo, z Příbramska to jelo sem na konec Prahy na plaťáku. Tam servisman to dal dohromady, zprovoznil to a zase na plaťák a nazpátek jsem na technickou kontrolu, potom pro značky zase, no a teď to tady je. No. Jo. Přátelé, je to vozidlo, které, jak jsem naznačil, se prodává, respektive hledá nového majitele. A s dovolením tedy nahlédnu do toho technického průkazu. Jak vidíte, Škoda 105S, zase přeskočíme stranu s majiteli, jenom nutno říct, že tady je první majitelka a tady jste teď psaný vy od 21. roku, tady jsou další 2 místa. Tak, co vidíte tady na zadní nebo na další dvoustraně, tak tady vidíte Spedici, Mladá Boleslav. Tady je potom číslo motoru, rok produkce a číslo karoserie a ta hvězdička rovnou naznačuje, že je moudré zalistovat v tom technickém průkaze dál. A já vás teď poprosím, jestli mi prozradíte, co vlastně znamená tenhle ten záznam, respektive co vlastně znamená tenhle ten záznam. Diváci, vy se kochejte a současně prosím poslouchejte, co se vlastně s tímhletím vozem historicky přihodilo. No, rodiči pořídili tohleto vozidlo v roce 80 a matka zřejmě se vžila do role Elišky Junkové a u nás v podstatě nedala přednost značení přednost zprava a čukla to, nabourala to prostě v malé rychlosti, nikomu se nic nestalo a protože historicky moje máma má kontakty, nebo měla kontakty v Mladé Boleslavi, kde náš praděda a v podstatě tatínek mojí babičky, tak ten jezdil závody za Mladé Boleslavy. Jakoby se v té době to byl Laurin a Clemens. A to bylo takový to motokolo a dokonce i vyhrával. Jak se jmenoval, prosím? Jmenoval se Narcis Podsedníček. Narcis Podsedníček? Ano, Narcis Podsedníček. Tak milí diváci, rovnou vemte Google, rovnou hledejte Narcis Podsedníček, přátelé, a uvidíte sami. No a díky těm konexím vlastně po té drobné havárii vyměnit celou karoserii na tom vozidle. Ta karoserie byla do několika měsíců a údajně měla být na nějakou jako na zakázku, nějak jako... Jo, 9. měsíc 1980 je tady záznam o výměně karoserie. 3. června 80 se to přihlásilo jako funglovka a v 9. měsíci 80 už se na to měnila karoserie. Toliko k technickému průkazu, vracím vám ho a děkuji. No, panečku. Tak přátelé, a teď se pořádně kochejte. Tak, sytič dolů, krásná práce. Tak. Výrobní číslo vozu. No a tady, co se důležitých částí těchto karoserií typicky týče, tak tady věřím, že vám jako už teďka padá brada. Tady samozřejmě v žádném případě nenajdeme nic jako korozi, to ani nejmenším.
ale takhle vypadá nový auto. Jo, tady vidím krásnou dobovou blbinku, že jo, clean na kola. Nádherná práce, do toho s dovolením nahlédnu. Nádechy na kapotu. To se mi nelíbilo, já jsem to sundal. Jasný. Dobovej Vercajk, logicky nikdy nehranej, že jo? Ano. Takhle jenom pro představu. Dobový lanotahací. A tohle je co pak? To je hasičák. Hasičák, takhle krásně u mě skrytý. A tady, jak tehdejší motoristi měli ve zvyku a měli rádi, tak já když to takhle povolím. Jasný. Krásná práce. Svíčky pro zichr, kabely, žárovčičky, trouhelník a pumpa, jenom se přátelé pokochejte tím, jak ta pumpa vlastně vypadá. Ta snad v životě jako nepumpovala, by se skoro dalo říct. OK, a tady je ještě zvedák, ale dívejte. OK, krásná práce. To je další časová kapsle vlastně celý to vozidlo. Sice nám, přátelé, strašlivě fouká vítr, tak doufám, že se pořádně uslyšíme, ale pohled zvenku, takhle z dálky, myslím si, že samozřejmě napoví a naznačí. Ještě jednou 105S, krásná dobová RZ, logicky s vylepenou novou STKčku, věřím, že v mikrofonu slyšíte už ten chod. Zase se můžeme pokochat už jenom detailem, jako je třeba zadní nárazník, který je jako skutečně prostě je nový vozidlo. Nový vozidlo druhoprodukční kastle, což je patrno malinko i z toho laku, respektive není to tak, jak to známe z úplně prvního laku, ale že jo, tady je třeba vidět drobná vada na kráse v lakovacím procesu. Což tehdy se to dělalo tak, že fabrika vyrobila auta a vyrobili do foroty spoustu dalších karoserií pro motoristy, kteří třeba měli toho času nějakou škodní událost, a většina těch karoserií se i lakovala, což bych předpokládal, že je příběh i tohoto vozu, i této karoserie, která je samozřejmě zlakovaná logicky ze všech stran, tedy i ze spodu tak, jak měla být. Já se teda podívám drze do interiéru, protože tam je to, co bude zajímat, věřím, že vás všechny. A to je nejenom S-ko, že jo, takže pásky, nejenom S-ko, takže neseřizovatelný sklon opěradel, prostě to je fixní, že jo, tady nejsou plastíky, nemá to koberce, má to gumy. A přátelé, ke dnešku 1990 km k téhleté chvíli. Ten interiér sám o sobě, to je neuvěřitelná časová kapsle, sedačky nádherně pevný, ježkovy. To stejné platí, že jo, vzadu. Je to SK, takže to nemá stahování zadních okýnek a místo madel jsou tyhle ty pásky, že jo, chycený jenom na jeden šroub a S-kový čalounění, tak jak je pro tento typ vozidel typické a správné. Samozřejmě, protože ten nájezd je takový, jaký je, tak na těch sedačkách logicky není ani smítko, žádné pochybnosti. No a když se podíváme pod zadní kapotu, tak drží, tak nejenom, že vidíte motorový prostor nového vozu, ale věřím, že v tom mikrofonu, a když půjdu s tím mikrofonem blíž, takže i slyšíte prostě nový motor. To je nádherně čistý všude, kde byste v rámci provozu pozbírali nečistoty, že typicky mezi těmi žebry tady, tak tady logicky není ani známka ničeho. Tady je nový moderní palivový filtr, protože oživování probíhalo, a tady máte ještě číslo motoru. Doufám, že to slyšíte v tom videu, ale takhle jako běží nová mašina vlastně. No a aby nebylo, přátelé, pouze všechno zlato, co se třpítí, tak samozřejmě i tohle vozidlo má nějaké své neduhy. Teď se pojďme podívat na estetické mínusy, které jsou, věřím, že to kamera zabere, tak zadní výkon motoru
asi teď je to v tom odlesku vidět. Tak, tady je na PDR trošku na vytažení. Tady jsou 3 nějaké sekance, jakoby dolů, ale tyhle 3 bych zrovna přičítal spíše kvalitě lakování náhradních karoserií, podobně jako tady je takový stěkanec a současně jako je patrná vada laku. Tady ten stěkanec, věřím, že ho vidíte, a tady, když vám to takhle zkusím zabrat, tak i na tom prahu je patrná nedokonalost lakovacího procesu. Tohle je způsobem, podle mě, produkce těch karoserií. Tady, na tomhle místě, snad to vidíte, taková typická věc pro tyhle vozy, když ty dveře příliš intenzivně otevřete, tak jde touhle linkou, touhletou hranou, tak jde proti blatníku. Takže tady je malá poškozenina. Vozidlo nebylo leštěno ani nějak pečováno o lak, takže ty drobné mikroškrábance, které tam vidíte, tak jsou prostě vlivy skladování. No a na čelní kapotě snad to také uvidíte, tak jsou typické bowl, respektive vtlačeniny od toho, jak se kapota na těchto vozech zavírá. Proto já každému doporučuji při zavírání té kapoty tlačit jenom v místech, kde jsou zámky, což je tady jeden zámek a tady jeden zámek, a netlačit do plochy, kde ten plech je měkký, ale tady do toho místa, kde je vlastně partel té kapoty. Takže 1 a 2 vždycky. A to je, řekl bych, drze, s nadšením, úsměvem a naprostou radostí, protože já jsem se tady pod tím autem už válel. A v popisku tohohle videa uvidíte i link na fotodokumentaci toho všeho, co já jsem tady pro vás vyfotil. Všechny ty detaily, protože mimo tyhle ty věci, které jsem právě popsal, tak je to, přátelé, fungová mašina. Naprosto bez diskuzí, bez jakýchkoliv pochyb. Vzal jsem si ještě zkoušečku laku, takže vám to za okamžik ještě prostřihnu a obejdeme si to. I když to na první pohled vypadá jako precizně zrenovovaný, tak vás rovnou v téhleté myšlenkové mapě zastavím, protože tu kvalitu, nebo dnes bychom řekli nekvalitu toho laku, jakým je to vozidlo provedeno, nebo jakou má na sobě ten lak, tak to nejste schopni dneska replikovat, včetně těch takových malých reliefních mikroškrábanců, které jsou vlivy toho skladování. Takže ano, ta kára za mě v tuhle chvilku z toho, co já vím, vidím a vnímám a jako reálně i cítím, protože ta mašina běží a to je prostě pecka, tak takhle má vypadat jako nový auto. Ještě jednou, já věřím, že tomu furt nevěříte, nebo rozumím tomu. Na budíku, přátelé, 1990 kilometrů vlastně. Když bylo potřeba, tak se s tím vyjelo a celou tu dobu většinou to auto stálo v garáži. Jo. Takže nebyl důvod něco jako zaznamenávat. No, já bych řekl, že ani nemá v tuhle chvilku smysl, abychom s tím kamkoliv popojížděli, ať tam natáčíme kilometry, ať ta magická hranice 2000 km, ať si ji překročí nový majitel, protože ještě jednou, přátelé, zdůrazňuji, ano, tato bomba je na prodej, tato časová kapsla roku 1980, nazvěte to klidně jinak v komentářích, ale tahle ta věc hledá svého nového majitele a pokud jste právě vy tím, kdo by chtěl mít ve své kolekci nebo jenom v garáži pro vlastní potěchu takhle specifický stroj, který je zajímavý za mě z několika důvodů. Za prvý je to 105 SK se vším, co dělá SQ, což byla nejnižší konfigurace své doby. Už jsme si to ukazovali, nepolohovatelný opěradla, nemá to madla, má to pásky, nejsou stahovatelný zadní okna, což i na tu dobu bylo vlastně, to byla taková, řekněme, Fabia Junior tehdejší doby. Takže první benefit 105 SK. Druhý benefit, velmi pravděpodobně absurdně nízký kilometry, fakticky nový auto. A za třetí, a to věřím, že jste si udělali dostatečný obrázek z tohohle videa, to auto neuvěřitelným způsobem je zachovalý, což jenom za mě podtrhuje ten nájezd těch kilometrů. Co jediné jsme si všimli, nebo co jsem si všiml já, když jsme tady kolem toho vozu poskakovali, tak pocitově je tam mírná vůle v řízení, což je do jisté míry součást hry u těchto vozidel. Takže pro nového majitele buď nechat tak, jak je, a nešahat na to, jenom to zakonzervovat, anebo kdybych s tím chtěl aktivně si užívat všechno, co mi 105 v provozu dokáže nabídnout, tak bych doporučil se zaměřit na řízení. Jinak můžeme se podívat, ta mašina tady nějakou dobu běží, teplotu nám drží, jak je potřeba. Dám trošku světla pro potěchu oka. Tak, světla samozřejmě svítí. Poprosím vás, zatrubte mi. Jo, trubím hrozně rád. A ano, přátelé, slyšeli jste. A ano, i klakson troubí.
což 1990 km, rok výroby 1980. V popisku tohohle videa je odkaz na detailní fotodokumentaci toho stroje. Je tam můj telefon, kdybyste chtěli pomoct s čímkoliv spolu s nabývacím procesem tohohle vozu. Ještě jednou má to zaplacenou ekologickou daň. Teďka to asi slyšíte, já možná půjdu blíž. Teď to asi slyšíte i v mikrofonu. Ano, zapla se Sahara, logicky, protože auto tady stojí, běží na volnoběh, takže i tohle funguje, respektive termospínač funguje tak, jak má. A kdybyste chtěli znát cenu a všechno ostatní, co je potřeba pro ten samotný nákup, tak zase mrkněte do popisku tohohle videa. No a přátelé, možná si říkáte, proč to dokumentu tady, respektive proč jsme do toho s panem majitelem, já to teď do toho teda jako poprvé sednu. Nový sedaček prostě. Dokumentujeme to tady z jednoho prostého důvodu. Kdybychom vyjeli někam za město, kde se budou dělat hezký exteriérový záběry, tak totiž velmi pravděpodobně překročíme ty 2000 km. A to si myslím, že je podsta, kterou by s tímhletím vozem měl prožít ten, jemuž bude dál parkovat v garáži. Takže tak, no a já se jdu dál kochat. Ne, to je prostě, to je jako, no, ale nebudu se rozplývat, kdo mě znáte, víte, kdo mě neznáte, tak jsem prostě nadšenej a víc to asi nejde. Díky za váš čas, díky za vaši pozornost, mějte se skvěle a wow, boží. Tak zdarec.